1945. Blíží se konec války v Evropě. Nacistická říše je sevřena v ocelovém kruhu spojeneckých armád. Jedinou zemí, která ještě čeká na dovršení svého osvobození, je Československo. Zatímco větší část Slovenska si už mohla volně vydechnout, české země jsou stále ještě ovládány nacistickými okupanty. Dokonce vše nasvědčuje tomu, že právě tady, v České kotlině, bude svedena poslední a rozhodující bitva druhé světové války v Evropě. Koncem března 1945, po překonání mohutného toku Rýna, se vojska západních spojenců znovu dala do pohybu. Bez většího odporu hitlerovského Wehrmachtu se v širokých proudech valila do nitra Německa. Památného 18. dubna stanula vojska americké 3. armády generála Pattona na československých hranicích. Pro naše národy tak vyvstala příznivá situace. Republika bude osvobozena nejen z východu, nýbrž i ze západu. Spojeneční vojáci se nepřímo zúčastnili osvobozování Československé republiky už mnohem dříve. V mohutných svazech bombardérů, doprovodných stíhačů a kotlářů pronikali na naše území a zasazovali německé válečné mašinérii citelné údery. Desítky amerických, britských, kanadských a dalších spojeneckých letců zaplatili tyto nebezpečné operace svými životy, zraněními i zajetím. Hroby mnohých jsou rozsety po celé naší zemi. Jako první překročili československou hranici v Ašském výběžku průzkumníci 3. praporu 358. pěšího pluku, který byl součástí 90. pěší divize generála Ernesta. Tento svazek působil v rámci 12. sboru, jemuž velel generál Eddy. Za jednotkami 90. divize postupovala 2. motorizovaná skupina, která o 2 dny později vjela do Aše. 25. dubna ve večerních hodinách ovládli vojáci 387. pluku 97. pěší divize CHEP. V dalších dnech prováděla Pattonova vojska v západních Čechách jen akce místního významu. Jejich další postup totiž vrchní velitel spojeneckých sil, generál Eisenhower, dočasně zastavil. K všeobecnému překvapení, americké vojáky na území spojeneckého Československa nikdo nevítal. Jen málo který z Američanů si uvědomoval, že území, kterým právě projížděli, bylo osídleno obyvatelstvem německé národnosti a bylo od Mnichova 1938 přičleněno k Velkoněmecké říši. Prezident republiky dr. Edvard Beneš přijal zprávu o vstupu amerických vojsk na území Československa s nadšením a velkými nadějemi. Generálu Eisenhowerovi zaslal u této příležitosti pozdravné poselství. Na západní frontě v rámci spojeneckých armád bojovali také českoslovenští letci,
a příslušníci Československé obrněné brigády z Velké Británie. Jejich největším přáním bylo zúčastnit se závěru války, aktivních bojů za přímé osvobození své vlasti. Okolnosti, které působily mimo ně, však nedovolily, aby se jim toto přání splnilo. Brigáda zůstala u francouzského Dunkerku a letci jen z dálky mohli pohlížet na prstenec hor, obklíčujících českou zemi. Se souhlasem maršála Montgomeryho byl ze středu obrněné brigády vyčleněn takzvaný kombinovaný oddíl. Jemuž bylo dopřáno, aby se alespoň symbolicky podílel na přímém osvobozování Československé republiky. Oddíl byl začleněn k Pattonově armádě a koncem dubna se vydal na dlouhou cestu přes Francii a Německo na území vlasti. Československé hranice jsme překročili dne 1. května 1945. Na označené kohotě jsme se seřadili, celá jednotka nastoupila, velitel podal hlášení vrchnímu veliteli a my jsme byli všichni dojati. I veliteli se chvěl hlas a americkým důstojníkům, kteří s námi byli, se objevili slzy v očích, když viděli tuto scénu. Po seřazení, po hlášení jsme nasedli na autobusy a vjeli jsme do Chebu. Cheb vypadal tehdy velmi pochmurně. Vjeli jsme na náměstí, náměstí bylo pusté a naše obrněné vozy projížděly náměstím, zastavili jsme se a hledali jsme ubytování. Obsadili jsme dva hotely a já jsem dostal rozkaz od velitele, že se mám hlásit u amerického důstojníka pro civilní službu. Tam jsem nastoupil druhý den a viděl jsem, že ten důstojník pro civilní správu má plno práce. Pomáhali jsme mu, jak jsme mohli. Tehdy přišlo do Chebu 16 000 uprchlíků z Německa. Byli to Rusové, Ukrajinci, Maďaři, Poláci, kteří za postupující americkou armádou generála Pattona přicházeli do Československa, aby byli nejblíže doma. Bylo nutno je zásobovat. Bylo nutno uvést do vchodu všechna zařízení v Chebu, která měla sloužit normálnímu provozu. Nefungovala jatka, nefungovala tiskárna, prostě nic nefungovalo, na ulicích bylo plno rozbitého skla, obyvatelstvo se objevovalo na ulicích velmi zřídka, tvářili se pochmurně, zvláště když poznali, že jsme Čechoslováci. Nenapadlo je, že českoslovenští vojáci přijdou obsazovat jejich město. U amerického důstojníka jsem plnil svoje úkoly asi týden. Pak přišli českoslovenští političtí vězňové, kteří přicházeli za námi. Některé jsme přivezli sebou již z Německa, brali jsme je na naše vozy, stravovali se s námi a ti postupně přejímali úkoly německého starosty, kterým byl pan Adam. V téže době vypuklo na dosud okupovaném území Čech a Moravy národní povstání. 5. května se jeho plamen rozhořel i v hlavním městě Praze. Po počátečních úspěších byli vlastenci zatlačeni do defenzívy. Praze hrozilo zničení a jejímu obyvatelstvu smrt. Převaha nacistů byla drtivá. Záchrana mohla přijít jedině zvenčí. Povstalecký pražský rozhlas volal nepřetržitě o pomoc. Obracel se k Rudé armádě, k armádám západních spojenců i k československým letcům. Pomoc však nepřicházela. Vojska americké 3. armády, která stála u Chebu, zatím nepostupovala dál do nitra Čech. Nemohla. Ač si to generál Patton velmi přál. V dalším postupu mu bránila dohoda o operačních sférách a čáře dotyku, sjednaná už dříve mezi spojeneckým a sovětským velením. Už 30. dubna se generál Eisenhower obrátil na generální štáb Rudé armády
se sdělením, že v zájmu bočního zajištění hlavních sil americké 3. armády směřujících do Rakouska by bylo žádoucí, aby generál Patton postoupil z části svých svazků hlouběji do Čech, nejlépe až na čáru Karlovy Vary, Plzeň, České Budějovice. Sověti souhlasili. I když neblahá jalská ujednání vkládala celé území Československa do sféry jejich vlivu. Americká vojska v Čechách se tedy mohla dát znovu do pohybu. Jejich postup však byl omezen dohodnutou demarkační čarou, přičemž Praha, která potřebovala naléhavou účinnou pomoc, zůstávala i nadále mimo operační zónu Pattonových svazků. Více než faktory vojenské a humanitní, platila tu hlediska politická a velmocenská. Května večer vydal generál Patton 5. sboru generála Hübnera a 12. sboru generála Irvina rozkaz k obnovení útočných akcí v západních Čechách. Zatímco 12. sbor měl pronikat ve všeobecném směru na České Budějovice, 5. sbor na Karlovy Vary a Plzeň. 6. května v 8 hodin ráno vstoupila vojska plukovníka Nobleho ze 16. obrněné divize do Plzně. Na několika místech docházelo ještě k přestřelkám mezi zabarikádovanými Němci a útočnou vozbou amerických jednotek. Už předchozího dne se záporočeská metropole octnula pod kontrolou českých vlastenců, ale příjezd amerických vojsk znamenal definitivní vítězství. Plzeňané nadšeně vítali své osvoboditele. Bylo to velmi zrušený. Vzpomínám si, jak teda vytáhli tam klavír už ve škole nad Hamburkem, jak říkáme, tam se hrálo. Když jsme slyšeli Rauhautbeere, nebo teda polku naší, tak jako jsme byli u vytržení, protože celkem to byla naše píseň, když jsme ji slyšeli od Američan. No a potom se tedy ještě přes den, ten samý den, potom k nám se nastěhoval Američan. Tady v naší ulici jich byly celý kolony, byly tady tanky po těch chodnících. No a ty Američané bydeli u nás, vím, že teda u nás bytě, když jsme to měli malý, bylo jich 5, jo. No a měli jsme se jako celkem, bylo to velmi dobrá a velmi hezky teda společnost pod nima byla. Já jsem jako už v té době tak nějak tu angličinu dělal, takže jsem celkem se s nimi jako domlouval. Také první a druhá pěší divize slavili téhož neúspěch, když osvobodili mimo jiné Horšovský Týn, Holíšov, Kinšperk a Prameny, ležící severně od Mariánských lázní. Obdobný obraz poskytoval postup 12. sboru. Jehož vojska stanula v určeném termínu a v souladu s operačním plánem na čáře tvořící spojnici mezi Plzní a Českými Budějovicemi. Sedmého května obdrželi velitelé obou sborů ze štábu generála Eisenhowera depeši o bezpodmínečné kapitulaci Německa, podepsané v Remeši. V instrukci se zároveň stanovilo, že vojska zastaví svůj postup.
I tak osvobodili například jednotky 9. obrněné divize toho dne ještě Falknov, Loket a Horní Slavkov. V Praze se ještě tvrdě bojovalo. Vojska maršála Koněva překročila Krušné hory a 9. května v časných ranních hodinách pronikla do hlavního města. Teprve po válce se ukázaly pravé důvody, proč americká vojska, ač stála jen několik desítek kilometrů od Prahy a spolu s nimi i českoslovenští vojáci a letci, nemohli přijít na pomoc. Západní spojenci měli eminentní zájem na osvobození metropole Československa. Ještě 6. května naléhal generál Patton na svého přímého nadřízeného, velitele 12. skupiny armád generála Bradleyho. Půjdu až k Vltavě, vyříct Rusům, že se hodlám zastavit až tam. Zejména premiér Winston Churchill trval na tom, aby americká vojska postupovala co nejdále na východ. Správně usuzoval, že osvobození Prahy a co největšího území Čech může zásadně ovlivnit politickou situaci v celém Československu a tím i v sousedních zemích. Eisenhower se v kritické době ještě jednou pokusil získat souhlas sovětského velení s postupem Pattonovy armády až k pravému břehu Labe a Vltavy. Znamenalo by to nejúčinnější a včasnou pomoc Praze. Hned 6. května, kdy teda už stále Praha ještě tak nějak volala o pomoc, my jsme dost byli nepříjemně překvapeni, proč ti Američani nejedou dál, a tak jsme sami chtěli pomoct, já a ještě další a další takový mladí lidi, tehdy nám bylo asi těch 22 let, takže už jsme stáli v nákladních autech, v těch korbách otevřených, plně jsme byli teda vyzbrojeni, protože zbraní jsme měli tehdy habaděj, a chtěli jsme teda té Praze jet na pomoc. Ovšem byli jsme velmi zklamáni, když nás Američané nepustili. Tehdy jsme jim to velmi zazlívali, ovšem později teda, to už přesně nevím kdy, tu dobu, kdy jsme se dozvěděli, že vlastně byla stanovená nějaká demarkační čára, kam postoupí Američané, kam postoupí Rusové. Je jasný, že to 6. května, když tak odhaduju podle tehdejších možností, už mohli večer být v Praze a mohla být v plit. Ovšem tím potom, když jsme se tyto věci dozvěděli, tak jsme Američanům odpustili, že nás do té Prahy nechtěli pustit. Na konferenci v Jaltě se však osudově rozhodlo o rozdělení Evropy mezi vítězné mocnosti. V souladu s tím Sověti trvali na svém. Československo tedy zůstalo ve stalinské sféře, což na desítky let předurčilo jeho osudy. Americkou armádu přivítali naši občané jako své osvoboditele. Přivítali je s nadšením i láskou. Vojáci Pattonovy armády zůstali trvale zapsáni v jejich paměti. Pokud jako můžu říct, tak velmi a velmi přátelský byly všechny setkání s Američany. Byli u nás asi týden, takže maminka jim dělala samozřejmě ty naše štrudle, buchty a vánočky, tak to celkem měli docela rádi. Po celou dobu, co tady Američani v Klatovech byli, tak se chovali velmi korektně a my jsme byli tady s nima naprosto spokojeni. Lidé, kteří zaplnili náměstí, vítají osvoboditele po 6 letech, no a pak další dny přináší jenom radost, protože po 3 dnech se rozvíjí jinak společenské a taneční takové večery. Bylo se proč radovat, 6 let bylo za náma a nastává nový život. Zajímavý bylo, když se po 6 letech rozsvítilo město, takže ty ulice, všechno najednou je takové nové a lidé žili v takové radosti, protože ta první 4. pancéřová divize, vedená major generálem Williamem Hodgem, byli velice sympatičtí hoši, kteří byli velice taky štědří, a to vytvářelo takovou přátelskou, hezkou atmosféru.